Takže dámy a pánové, vítám vás u našeho YouTube tutoriálu. V dnešním videu se podíváme na trik s názvem DNA, což je nejznámější trik celého TikToku. Podíváme se na tento trik s více rojoji, sojem, které má hubsticky, poté sojem, které má hub na fingerspiny a nakonec sojem, které má rovný povrch. Tak já si myslím, že už můžeme jít na to. Tak jako první teda začneme s jojem, které má hubsticky. Výhoda tady tohoto joje je, že má vlastně tři ložiska. Jedno ložisko jako klasické jojo, dvě ložiska vlastně, což jsou ty hubsticky, díky čemu už teďka můžeme takhle snadno jojo vzít, chytit to za ty dva hubsticky, které jsou po stranách, a tak to roztočí jako káču. Výhoda tohoto joje je, že můžete ho snadno takto přendavat z prstu na prst a se vám točí v rámci možností stále stejně a pak ho můžete krásně vrátit, což je úplně skvělý. A proto s ním tedy začneme. Tak jo, začneme teda tím nejnovším způsobem, chytneme tady takto jojo, roztočíme ho vlastně jako káču a teďka už opustíme, nebo pustíme náš levý palec jojo a teďka ho máme tady jenom na ukazováčku. Teď už vlastně jenom nahodíme takhle semičko okolo jojo tímto způsobem, až na to, že se musíme trefit takhle do toho jojo a díky čemu se nám poté jojo vrátí. Tohle jojo bohužel má malinkou vadu, kvůli tomu se jako hodně vrací, vám by se tohle dít nemělo, že by se vám takhle zběsile a tak vracelo, takže by to mělo být úplně v pohodě. Takže ještě jednou, roztočíte jak to jojo, nahodíte sumičku a jojo se vám tady vrátí. Mělo by se vám vrátit klasicky, ještě si to potom ukážeme u toho druhého způsobu s těma dalšíma jojem a tam už to bude lépe vidět, protože tady to jojo se mi trošku víc vrací. Tak jo, DNA tedy s tímto jojem začínáme úplně stejně, roztočíme tedy takto zase jojo, pustíme to náš levý palec. A teďka normálně bychom nahodili smyčku a co bychom udělali je, že dáme takto provázek nad jojo a ono, jak vidíte, se vám začne jojo točit a udělá se vám vlastně DNA. Normálně by se vám to začalo takto točit až poté, co nahodíte tu smyčku, ale jak říkám, tohle stojí, má trošku divné návratové systémy, nebo případně fakt nevím, čím to je, ale prostě má větší tendenci se vracet, takže to udělá v vozovkách samo takhle to DNA. A jo. A takže teďka si to ukážeme s dalšími, přesněji s jojem, které má fingerspin hub a poté s jojem s rovným povrchem. Ukážeme si to teda teďka sojem, které má fingerspin hub, který má výhodu v tom, že když hodíte jo takto horizontálně a děláte ten fingerspin, tak vám jo krásně zajede do toho žlábku, které tam to jo má a díky tomu je na toto naprosto vhodné. Prostě začneme tím, že hodíme jo takto šikmo, tak vlastně jenom od sebe. Slyšel jsem, že se to i dá dělat takto jakoby divně horizontálně, zkoušel jsem to několikrát, vůbec se mi to ani jedno nepovedlo, a tímto způsobem je to teda jde asi úplně nejlépe, takže takto vyhodíte vlastně jo před sebe, takto, a takto se vám vlastně teďka bude točit jo. Jak vidíte, jsem akorát za šmodrcha a uděláme tady takhle string tension, přičemž můžete se podívat asi nejspíš na mé předchozí video, které asi budu točit ještě také dneska, které bude na tom, co to je string tension, jak ji odstranit a tak dále. Tak a potom, co si teda takto vyhodíme to jo, jak jsem vám teďka ukázal, tak poté, co ho takto hodíme, tak to je musíme malinko nadzvihnout, což se ukážeme vlastně teď, takhle hodíte jo a takhle se ho nadhodíte vlastně do úrovně vašeho ukazováčku. Tak a teď se dostáváme vlastně do třetí fáze, kdy tady už víme, jak to hodit. Nahodíme si to tady na ten ukazováček, občas se s tím problémem nepovede se vám to na poprvé, což je ze začátku úplně v pořádku. A teďka, jak jsme si ukazovali u joja z hubsticky, tak je to úplně totožné. Nahodíme tady smyčku a jo se nám krásně vrátí do ruky. Si to tady teďka celé ukážeme, hodíme jeho stranou, nahodíme na prst, uděláme teďka tuhle tu smyčku a jo se nám vrátí do ruky. Tak já teď uděláme DNA s tímto jem, nahodíme si jo. Přistaneme na prst, nahodíme smyčku a teď dáme jenom na jojo ruku a teďka už máme vlastně DNA, které provedeme celkem pěkně, takže takhle se vlastně dělá DNA, dělá se vlastně z fingerspinu, až na to, že místo toho, abyste v vozovkách jakoby rychle takhle nahodili tu smyčku a rychle cukli, tak tady dáte takto ruku nad to jojo a díky tomu se vám začne to točit, díky té rotaci toho joja a dělá to vlastně ten DNA. Tak teď si to ukážeme ještě rychlejš. To by bylo teda DNA s tímto jojem, ještě si to ukážeme teda s jojem, které má rovný povrch, což doporučuji se na takovém je učit až nakonec, protože je to opravdu nejtěžší. Mě to dělá samotným celkem dost velký problém, když s jojem, který má fingerspin hub, tak je to úplně v pohodě, je to snadno, ale jakmile už potom máte jojo, který tady má rovný povrch místo toho hubu, tak už je to fakt celkem peklo. Jak vidíte, toto jojo nemá zde žádný fingerspin hub, nemá zde ani žádný hubstack, takže to je jeho celkem nevýhoda, samozřejmě je lepší na jiné věci, ale já se teda teďka pokusím vám teda ukázat ještě s tímto jojem. Tak přesně takto. Jak říkám, je toho něco těžší, ale taky to jde. Ještě si tady ukážem DNA. Tak, přesně jak to.
Namotalo se to, jo, samozřejmě o malinko hůř, ale co už, jak jste viděli, s tímto jen to tady taky jde. Jak už jsem říkal, doporučuji začít teda svěji, které mají fingerspin hub, anebo hubsticky. Tak jo, já si myslím, že by to mohlo být vše z tohoto videa, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, komentář či odběr, já se vám samozřejmě budu u dalšího videa a zatím ahoj!